Zdravím všechny, já jsem Ruby Rapier. Vítejte u dalšího let's playe na hru Simt MHD. Po trošku delší době máme opět Simt MHD. Startuje se, co to je rolek V, že? Jo, že to pamatuju správně. A dneska jsem si vzal brněnský 14 TRM, myslím. A projedeme se tady dneska na linci 13. Z rolek. Jak se zavírá nic, kdyby nejprve jedna půlka, potom druhá. Tak když se stávají na moje pošty, tam se mohli bychom to mohli čekat. A jdu zase 60. Musím trošku osvěžit to ovládání. Jak jsem teď hrál hodně War of Tanks. Tak mě jsem zvykla to řídit šipkama. Já jsem teďka docela dlouho nehrál, totiž. A já jsem tady něco dobrý den, děkuji. Co to je 8. října?
28. října. Tak, vstupujte. Ty budeme teda trochu čekat, protože máme ještě 20 sekund. Ale já myslím, že už pojedeme. Jeď, prosím tě, ještě. Jsem tě neslyšel, já jsem teďka měl neplnej plyn. Já na chvíli. Tady je styl, tam jsme jezdili se 70. Zadní osud. Někdo si vystupoval, nikdo nechce nás. Vybichova. Tak my jsme tam nahrali trošku. Toho času na desátě, jezerce. Teďka máme minutu a půl k dobu, tak budeme muset čekat. Já si teda tím vyfotím print screen a náhleďák. Tak a vyrazíme za chvilku. Doufám, že se ten print screen vyfotím, když jak se to vyfotím ještě jednou. Smyslem to plus. Takhle můžeme takhle se dát třeba ukázat, že je nová zastávka. Když nechci vidět autobus.
Byla by třeba docela dobrá challenge. Potom až bude multiplayer v Simtu, což má být teďko někdy v prosinci. Tak už mám plán na dvě videa. Když mě kontrol, já mám plán už na dvě videa. Ze Simtu. Jedno karosáž, když si vezmu dva karosy. Starou kruštích dní. Když si kupujeme dva vezmu karosy a pojedeme na 60 cestu s dva karosy. Říkala jsem, že to je jedno, že se to prostě nepočí. Jako hodně dvě těch karosa. Vyjmeme celý asi dva díly. Tak se hodně koukáš, že z pravý trolej seš. Po viaduktu. Tady nikdo nechce vystupovat, tak budeme čekat. Přesně. Máme jednoho cestujícího a budeme tady muset čekat. To odeznám, ale už vyjedu. Dneska, to není moc, já jsem zapomněl zapnout palubní počítač v rolkách, ach jo. No, nic to nevadí. No nic, mějte se krásně, skládejte básně. A naschledanou.